Nejspíš jste si všimli slova souhrn v názvu tohoto videa. Proč souhrn? Dost často testují různé tenisové vybavení, ale není to na samostatnou recenzi. A tak mě napadlo dělat takovéto souhrny a v nich se s vámi podělím o zkušenosti s těmito produkty. Snad se vám tento druh videí bude líbit. Takže ahoj, já jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme na výplety Babolat, omotávky Technifiber a na závěr vás čeká jedna třešnička na dortu. Tak vydržte až do konce. A než se dostaneme k těmto produktům, tak taková krátká vsuvka. Ve čtvrtek jsme společně se Sportobchodem natáčeli recenzi raket Dunlop, přesně řečeno modelové řady CX. Já jsem před pár týdny tady na svém kanále publikoval video obecně o raketách Dunlop. Pokud jste ho neviděli, tak tady nahoře najdete odkaz. A v tom videu, jenom z toho videa je jasné, že jsem z těch raket opravdu hodně nadšený. Zvláště jedna z nich mě překvapila natolik, že dokonce překopala žebříček mých nejoblíbenějších raket. A nyní už se dostáváme k produktům, které jsem minulý týden otestoval. Od Babolatu jsem dostal hned dva výplety a tímto chci poděkovat českému zastoupení značky Babolat. Tím prvním byl výplet polyesterové monovlákno s názvem RPM Power. Prý je to hodně oblíbený výplet jak mezi rekreačními, tak i závodními hráči. Podle toho názvu už dává tušit, že by měl dávat míčkům více energie a podle tady toho nápisu i více spinu. Nechal jsem si je naplést do své rakety, byl jsem pro stav RF97 a musím ten výplet pochválit, protože opravdu dává míčům více energie a i když ten průřez je hladký, tak dává míčkům i v celku dost spinu. Tady vlastně u těch výpletů Babolat jsou takové dva grafy, který ukazuje, jeden z nich ukazuje, kolik spinu by měl dávat. Tady je vidět, že v celku dost. A tady je graf, který se ukazuje, jakou má mít životnost. Jak říkám, tento výplet mě nesklamal, potěšil mě právě tou energií, kterou dává míčům, a také životností. Hrál jsem s ním celkem intenzivně 3 hodiny a vydržel, neprasknul mi, což je v celku úspěch. Mě ty výplety obvykle vydrží tak 2 až 3 hodiny. Takže výplet RPM Power není vůbec špatná volba pro někoho, kdo chce více energie. Na druhou stranu musím upřímně uznat, že od Babolatu mě mnohem nebo o něco více sedí výplet RPM Blast, který tu mám taky, který budu zkoušet v příštím týdnu. Ale jako vždycky, je to na každém z nás, z vás, každý má jiné priority, každému sedne něco jiného. Tento výplet RPM Power mě rozhodně nesklamal a určitě stojí za vyzkoušení. Druhým výpletem, který jsem dostal na otestování, tak je multivlákno od Babolatu s názvem XCell. Jak říkám, je to multivlákno, tady opět je vidět průřez, kde je spousta malých vlákinek obalených nějakým pouzdrem. Výplety obecně, ty multivlákené, jsou na komfort. Nevýhodou multivláken je jejich životnost. Mě obvykle vydrží opravdu velmi krátce a tak nějak jsem od tohoto výpletu moc ani nečekal. Hra s ním byla příjemná, příjemnější než s polyesterovým monovláknem, to musím uznat. Ten výplet dával příjemný pocit do ruky, je šetrnější k ruce, ale ta životnost opravdu je taková, jak jsem zvyklý, takže tady vidíte, toto je stav po půl hodině hraní, prostě nevydržel. Chvilku trvalo, než jsem si na ten výplet zvykl, on má takový cinkavý zvuk, ale to má hodně těch multivláken. Zhruba po 10 minutách ten výplet sedl a ta hra s ním byla opravdu velice příjemná. Měl jsem perfektní kontrolu nad míčky, nad údery, ale bohužel to dlouho nevydrželo a těch 30 minut hraní a pak šel do háje. Ale jak říkám, to u těch multivláken jsem zvyklý, většinou mě vydrží těch 30 minut. Jedinou výjimkou, která mě nadchla, tak je Technifiber Triax, který jsem zkoušel loni a ten mě vydržel skoro 2 hodiny. A i tím pocitem ze hry mě seděl o něco víc.
Výplet Babolat XCell mě teda nijak zvlášť úplně nenatchnul, zejména tou životností, tím pocitem ze hry, klasické multivlákno, určitě to není nic špatného. Dost často nebo hodně hráčů jej právě kvůli té životnosti kombinuje v takzvaném hybridním výpletu, kdy na jedny struny dá tento multivlákenný výplet a na druhé křížem dá třeba polyesterový výplet, tím pádem se protáhne životnost. Já osobně nejsem zastáncem těch hybridních výpletů, kde se kombinují různé výplety, ale je to běžná praxe jak u světových hráčů, pokročilejších hráčů, ale i hodně rekreačních hráčů to dělá. Proč ne? Jak říkám, já to nemám úplně rád, ale to je můj problém a každý to má trošku nějak jinak. Takže to byly výplety od Babolatu. A ještě jednou děkuju českému zastoupení Babolatu za možnost otestovat tyto výplety. A nyní už se dostáváme k omotávkám. A opět jsou to omotávky od Babolatu. Babolat vs. Original Feel. Jsou to omotávky, které jsou ultra tenké. Podle tady toho loga a informací by je měl používat sám Rafa Nadal. Jsou opravdu velice tenké, mají průměr 0,4 mm. Takto tenké omotávky jsou vhodné na to, aby jsme měli co nejpřesnější odezvu do ruky. Ještě to může umocnit to, když máme základní grip kožený, což já na těch svých prostavkách mám, takže v kombinaci s těmito tenkými omotávkami se nám dostává do ruky ta nejpřesnější informace při úderu, ale je to potom ne tak pohodlné a můžou vznikat třeba puchýře. Je to o těch prioritách. Kdo chce opravdu tenké omotávky, tak tyto jsou jedna z možností. Já jsem je teda vyzkoušel v minulém týdnu, opět jsem absolvoval jeden intenzivnější trénink s něma. Nevýhodou právě těchto tenkých, ale obecně těchto tenkých omotávek, jejich životnost přece jenom jsou velice tenké a třeba mě moc dlouho nevydrží. Vydrželi mě zhruba asi 3/4 hodiny, potom už na některých místech se prodřeli tak, že už ztráceli ty svoje vlastnosti, už se to hůře drželo ta raketa, trošku se protáčela a tu omotávku jsem musel sundat. Je to prostě omotávka, která je dělaná na výkon, ne na životnost a je potřeba s tím počítat. Kdo chce perfektní odezvu do ruky, tak tato omotávka je skvělou volbou. A pak tu mám omotávky od Technifiberu ze stejné kategorie. Technifiber Contact Slim, které také mají průměr 0,4 mm. Úplně to stejné platí, jsou to ultra tenké omotávky, opět pro co nejlepší cit odezvu do ruky. Tady jsou na mé raketě vyhozen prostav RF-97. Jak jsem říkal, mám pod tím základní grip kožený, který je tvrdší a více vyniknou ty hrany. Někteří hráči mají rádi, když ty hrany jsou ostřejší, někomu to nesedí, záleží zase na každém zvlášť. Tyto omotávky Technifiber Contact Slim mají stejné vlastnosti, stejný pocit ze hry jsem s nimi měl jako s těmi od Babolatu, jenom ta životnost v této podobě, tady v té Technifiber, byla ještě o něco kratší než u toho Babolatu. Vydrželi mě zhruba půl, maximálně 3/4 hodiny a na těch hranách se začaly trhat a potom už se to hůře drží. Jak říkám, toto, ty tenké, ultratenké omotávky jsou udělané na výkon, ne na životnost a je potřeba s tím počítat. Z těchto dvou verzí, Babolat anebo Technifiber, bych si tentokrát vybral ty od Babolatu, které přece jenom měly o něco delší životnost. Opět děkuju firmě Babolat i Technifiber za zapůjčení těchto produktů k otestování. A pak tu mám ještě jedny omotávky od Technifiberu. Jsou to zase úplně z jiného spektra nebo z opačného spektra tlouštěk. Jsou to velice silné omotávky s průměrem 0,7 mm. Jsou to omotávky, které jsou s názvem Player's Last. Jak jsem říkal, mají tloušťku 0,7 mm a já je používám velice často. Ve svém testovacím centru tenisových raket, které tady v Brně mám, tak většina těch raket má
grip 3 nebo 2, nebo když dostávám nějaké rakety na otestování, tak mají ten grip 3 nebo 2, což je na mě málo. A právě tyto motávky používám proto, aby ten grip se přece jenom trošičku zesílil. Jak jsou silné, tak ten úchop s nimi je takový příjemnější, pohodlnější, měkčí. Na druhou stranu nemáme zase takovou odezvu do ruky, jak u těch ultra tenkých omotávek. Má v celku dlouhou životnost a ty první minuty nebo půl hodina, hodina hraní je si mi opravdu velice příjemná v tom, jak se dobře chytne na ruku a ta raketa neklouže. V celku dobře jí sají pot. Nevýhodou je právě ta tloušťka, kdy potom nemáme takový cit do ruky při tom úderu, ale zase, jak jsem říkal, někomu to sedí, někomu to nesedí, záleží na každém z nás. Ta výdrž tady zase u mě je nějaký 2 až 3 hodiny, kdy zase už tady vidíte na té hraně se začíná loupat a tím pádem už ten úchop není tak jistý, už to může prokluzovat, už to hůře saje pot. A osobně takovou omotávku už vyměňuju, protože už to není prostě ono. Ale kdo potřebuje zesílit základní omotávku, zvětšit grip, tak tyto omotávky Technifiber Players Last jsou skvělou volbou a vlastně neznám žádné jiné, které by se jim těmi vlastnostmi podobaly. Ale nevyzkoušel jsem všechny omotávky, takže určitě mě vyvedete z omylu a můžete do komentářů napsat, jaké vy používáte omotávky, jakou tloušťku, s kterými jste spokojeni. Budu moc rád. A nyní už tu mám slíbenou třešničku na dortu. Je to tady ta modrá věc za mnou. Je to moderní nahrávací stroj s názvem Slingerback. Už v zimě jsem viděl různá videa na sociálních sítích s tímto nahrávacím strojem a už tehdy mě hodně zaujalo. A mám to štěstí, že jeden z těchto nahrávacích strojů mám tady ve svém testovacím centru v Brně. Tímto chci poděkovat firmě RacketSport, která mi Slingerback zapůjčila. Klient si přijde otestovat rakety, vybere si rakety podle potřeby, vezme si Slingerback, jde na kurt a může testovat, co hrdlo ráčí. Má klid a může se soustředit jen na pocit ze hry s těmi raketemi, které testuje. Ten Slingerback mu nahrává ty míčky přesně tak, jak on potřebuje. Já jsem jej vyzkoušel už několikrát na nahrávání nebo natáčení nebo na trénink a jsem z něj opravdu hodně nadšený. Je na baterie, ta baterka vydrží 5 hodin provozu, potom se dá klasicky do zásuvky a nabije se. Váží jenom 15 kg, má kolečka, takže se snadno přenáší, převáží. Navíc je opravdu sympaticky udělaný, velice pěkný. Kdo ho vidí, tak si ho občas splete s cestovním kufrem, protože i tak vypadá. Můžeme si nastavit rychlost, jakým ty míčky z něj letí, jak často po sobě letí a také výšku, kam poletí. Navíc je k němu ještě deska, která Slingerbackem otáčí a my tak můžeme trénovat třeba i údery v pohybu, což je super věc. Tak kdybyste ho chtěli vyzkoušet, tak se stavte sem za mnou do areálu tenisové haly Sprint v Brně a můžete ji otestovat. A pokud chcete více informací o Slingerbacku, tak se podívejte na stránky slinger.cz. Toto byl dnešní souhrn, snad se vám líbilo. Dole pod videem najdete odkazy na zmíněné produkty. A budu moc rád, když do komentářů napíšete, jestli máte nějakou zkušenost, ať už s těmi omotávkami nebo výplety, o kterých jsem dnes mluvil. A chystám i další videa, ať už to budou recenze různých produktů, nebo poradní či tréninková videa. A chci vám moc poděkovat, někteří z vás mi posíláte nápady na další videa a já si toho moc vážím. A pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak tady dole pod videem je tlačítko odebírat, tak na něj klikněte, budu vám moc vděčný. Tak se držte, buďte zdraví a čau.